vita ta. E da Clafoglia. Dici una vita da che sta da un caso a mano. So Sam. Scrim Sam Impostor. Scrim Sam Impostor. Matteo, ok. Někdo byl, kurva. Ani nehantí hlavně. Okay. Našel jsem topka jako banán někde, vole, v prdeli. Řeknu vám hnedka. Našel jsem ho v maintenance. V maintenance. Úplně vlevo. Já ještě nevidím to. Nevím. Já už vidím. Já jsem byl, myslím, weapon... Jo, já jsem byl ve weapon slam, tam jsem vzal quest. Běžel jsem do maintenance, tam bylo buddy. Ale byl jsem jako banon, takže... Já jsem byl v Battle Bus Repair. Jo, já těž, já těž. Battle Bus Repair a tancoval jsem tam nějaký emote pojebany. Hej, já jsem se tam těž schoval. Hej, kdo byl ve Storm Control Monitoring? Já jsem tam byl s ním nějakým banánem další, co jsem dělal quest. Kdo tam byl? Je to si TAP nebo MK naším to máte. Kdo tam byl Storm Monitoring nebo Iceland Control? Kdo tam byl? Kde? Iceland Control nebo Storm Monitoring, vpravo na... tam Storm... Já to, a já tam teraz nevidím, že jsem tam byl. Dej tap, dej tap. Dej tap. Na Storm Monitoring jsem robil ten quest dlouhý. Jo, tak podle mě to Marek snají. Ten nikdo nezapil přede mnou a dělal jsem tam tasky. Počkej, jeden dead, jo. Jo. Jako mě nikdo nebyl v tom weapon slotu, nebo jsem to neviděl. Já jsem nebyl někdo třeba v supply drop? Nebo tam někdo? Já jsem byl dole, pod bridgem jsem byl, mezi office a security mi to ukazuje. Já jsem byl tam dole. Podle mě tam potkal teďka ke konci. No. Jak když byl banán, ale jsem. Ještě. No. Tak jako by asi skipujem, ne? Nebo? Asi jo. Asi možná, no. Proč Galaxy dává, že jsem se asi Galaxy ty mrtko, jestli jsi na streamu, přísám bohu. To je v píči, kurva. Musím zajebat Galaxy, jo. A když mě podezřívá, nebo ne, i když to dělá for fun, musí dolů, je mi líto. Tak mě zase si jestli uvěří. Počkej, nejdřív budu dělat task, protože mám strašně dlouho na kill. Kam to je strašně broken, že můžeš ale dělat ty tasky, jakože dělat. To je strašně dobrý quest. Pim, Fénix už dvakrát reportoval, nevím. Pripíli pár. Self-reportoval? Okay. Morix, já jsem tě viděl, okay. Ty jsi byl vedle ofisu. A já jsem tam byl v ofise. Boys. Potřebuji vědět, kdo běžel u Supply Drop Factory. Nikdo tam běžel hnedka, jak jsme se proměnili v banány. Kdo to byl? U toho autobusu. Já jsem Sleeping Quarters. Já jsem v ofise. Já jsem ke konci. Jak jsme se proměnili v banány, tak někdo kolem mě proběhl kolem toho autobusu.
Jasně, a já jsem běžel k autobusu a potom tam chcípl tomu možná hroch. A nevím, proč mě Depo už reportoval první kolo. To jsem chtěl říct. Depo, prosím, je for fun report, ne? A zase mě podezřívá tohle. Už po druhé po sobě. Kdo, já jsem u někoho končil, jak je taková ten food sračka, jak tam je ta jídelna, tak jsem tam s někým procházel. A byl banán tam, no, jsem, já jsem tam byl a potom jsem do bridge uběhl. Okay. A jsem v bridge. Jsem jenom jeden dát. Kolik nás je ještě zbývá? 8, ne? Ne, 7. 7, no. Ne, 7. Nevím, chcete někoho zkusit střelit, anebo tebe? Tak já nevím, proč by mě Depo reportoval to první kol, když jsme se rozhodli skipovat. To je úplně jedno, že skipovat. Všichni úplně skipovat, všichni řekl, že skipovat, tak jsem reportnul jen tak. A teď se reportnul po druhý, ty. Kolka, ti jsou mrtví dva? Já bych se reportoval, a... Počkej, Donut, to jsem neslyšel. A já jsem teďka v Battle Bus repairy. Já jsem tam foukal gumu nebo co, tomu Battle Busu. Kdo byl Maťo? Nice. Maťo, kde jsi byl ty? Já, že jsem hovoril, já jsem byl v bridge, jsem končil. Já jsem tam potkával kolem toho jídla. No, v hore, já jsem byl hore a potom jsem byl do středu do toho bridge. Já jsem byl v office s Marixem, Marixa jsem tam viděl, já jsem se schoval za dverem. Máme to Fénix, možno self-reportor pri banánovnom. Jako 9 sekund. Tak jako ještě můžem skipnout, jestli chcete. Asi jo. Tak skipnu. To má. Fko, držíš. Nice, takže Galaxy, hej. Píču, já jsem si myslel, že ty čísla jsou nade mnou, kámo. Jsem si myslel, že jsem dead. Na to, že máš tak nadupaný kom, si bot. A to mě teď závidíš, Kubo, nebo... Čeho, proč tady 400 lidí a píče jeden do chatu? Okej, okay, teď to je nejvíc free. Dun. Koho teď musím zabít? Je Galaxy. Galaxy v píču. Kde je Galaxy? Ty kurva, kde jsi? Ne, on ví! On to ví! On to ví, že to jsem já! On to ví! Dělej! On to ví! Kámo, vy nevíte. Zas? Fénix. Kámo, vy nevíte, kámo, já jsem nevzal laky. Boys, byl jsem u pojebané střílečky, kámo, u toho miniganu, u toho questu, nevím, kde to je. Weapons Lab, kámo. A tam jsem chtěl, v main tent jsem chtěl dělat quest, a byli tam dva banáni, kteří chodili za mnou. Nevím, kdo to byl, jsem fakt nevím. Ven, prostě, celou mapu, celou dobu mačky jsou obuzdveni. Protože já jsem chodil za tebou, protože myslím, vole, že to seš. Ne, proč by si za mnou chodil, to je pičovina? No tak protože se přeměnili ty banáni pojebaní. To však ano, proč by si ma chaseoval, keby si myslel, že jsem to já? No tak buď chcípnu, anebo tě nebudu chaseovat a stejně nebudu vědět, jestli to seš ty dobora. Ne, předtím... Za pičovino, hej, mě se ten buzve neznal, ma fakt celou dobu chaseoval. Já jsem se na tebe díval, jak děláš ten task, a pak začali ty banáni, tak jsem šel za tebou, protože jsem chtěl s někým mít, a buď chcípnu, a... Buď chcípnu a dohrál jsem, anebo nechcípnu a budu vědět, že ty jsi to nebyl. A když půjdu pryč, tak to nebudu vědět, jo? No takže víš, že jsem to já není. No vím, no, přece tohle no, jsem chodil takže... za tebou. A chcípl jenom jeden. Počkej. Kam předtím, než začali ty banáni, tak jsem viděl, že to, že Fénix se tam proměnil za banána. Tak jsem šel já za tebou, jestli někoho nezabiješ. Já jsem potom běžel od někoho pryč, protože tam byli dva banáni, kteří jo. se skrývali a čekali na mě. Ne, já jsem tam nečekal, já jsem šel za tebou, jestli někoho zabiješ nebo ne. Tak podle mě Donut a Maťo. Já jsem potom utíkal před banánem, prostě. Já jsem Magalaxio furt. No jako já jsem celou dobu běžel. Ale... Ne, nebo však, na nahaděl boost, Ben. Jo, Galaxy tam na killbí nemohl, já jsem celou dobu běžel za ním. A někoho jsme ještě ke konci potkali, že běžel s miniganem nebo tak něco. Já jsem neběžel, no to jsem byl já, to jsem mal takovou nádrž v ruce. Okej, okay, jo, tak to jsem byl já potom s Morixem, on mal tu nádrž v ruce, on tam robil nějaký task.
Já jsem byl, já jsem byl dole v ofici. Ale mě donut. Ano, ty jsi tam, nie, ty jsi legit, si bral nějakou, alebo někdo z vás bral nějakou tu nádobu. Musíme hlasat, musíme někoho hlasat. Takže koho? Tak podle mě ten Marek. Maťa, donut. Já nevím. Donuta jsem dal. Ok. Easy! Ok, ty musíme dva zabít, Ty koko, tak to není on, no. Musíme ty dva zabít. Ježiš, já jsem god! Díky, bude zabít, díky. Ten napíči, že to ukazuje, že jo? Protože v Amongu to neukazuje. Kokot, to jak ti vyšlo? Pac-Man. Já nevím, jestli mi teď Galaxy vyjezdí, anebo pořád by po mně půjde teď. To je problém, já nevím, jestli mě věří, anebo ne. Tady je freekill, On tady je stuck v téhle místnosti. Let's go. Já jsem nechal tebe, jsi má to chytit. Ježiš, to jak jsem vyplačnul. To vám jebene! Kam se jebem, že jsem věřil, pustu to, že jsem věřil. Když tam píčo, vole,